alkoholik. Fuj ty vole, ty mě děsíš. Gandalf. A dál. Tak ahoj lidi, já vás vítám u druhého partu. Vysílat film se. Ah, Mr. Black. Please, apologies for the theatrics. It's all part of the treatment. Treatment? This will be far more straightforward if you just keep breathing. What? You got plain? Good. Jak můžete vidět napravo, tam jak jsem prošel těma dveřma, než teda lehne. Tohle je všechno naplánovaný, bych řekl. Tak, mě to před chvilkou zavřelo. Jsem chtěl zjistit nějaký informace, abych nešel naslepo. Po 6 hodinách? Kde se to nacházíme? Hele. Řekl bych, že je to blok A. Hello? That's it, Mr. Black. Relax, breathe. You're back with us. Minor confusion is expected. What? Who are you? Ty trošku sal. What the hell is this thing on my head? Hey! Na hlavě, ah, Mr. Black, that's all I ask. Your current confusion is a byproduct of your treatment. All very unfortunate, but I assure you, you are in safe hands. If it helps you focus, you may call me Red. You gas me. There was something before. Another place. That's why you're here, Mr. Black. But now is not the time for questions. Takže máme asi nějak jakože určitý čas, aby jsme se od tamtaď dostali. Mobil z nám zůstal, ten nám nechal, aby jsme si mohli pomoci. Pěkná televize, ale nechtěl bych jí domů. Takže... mapa. Dá se to nějak zoomnout? Jo, můžeme ji i zvětšit. My se nacházíme zde. Tam je pak nějaký schodiště. Já budu snad chodit jenom s tím UVčkem, teda, ale to nemůžu. What? Takže... on nám tady dokonce nechal i zbraň. Ano, to je zbraň. How can I trust you when you knocked me out and put this thing on my head? To explain, your memory was damaged in the explosion, leaving two questions that you came to us to answer. Why were you there? And who was the girl? I know why I was there. To save the girl. Then we are making progress. Please. Proceed. Proceed with what? Hello? Tak fajn. Je to fakt jako, že piká za svoje činy, že nechal vybouchnout vlastně tu holku. Že ji nestačil zachránit. A tak za to piká, tak je to trochu sav. Hele. Se vyžívá v těch, tyjo. V broucích, v elektronice. Ty krása. To je hustý. Takže paměťový vizuální headset, prototyp RR003, codename Pandora. Tak. Proskenujeme, ono nám to stejně nejspíš řekne. Analysis complete. Memory unit RR003, codename Pandora. Dobrý. Savant. Looks like the same thing I'm wearing. Co pak to tady je? Rok 1999, 10.10. Tady se dělí nějaký experimenty. Tak se nacházím fakt v nějakým sanatoriu. Já bych řekl, že blázinec. Pohlaví žena. Vlasy červený, oči zelený. 172 liber. Věk 40 a tak dál. Ty jo. OK. Tak sem nemůžu. Ježíš, tady asi si děláte prdel.
Počkej, a leží někdo na ty posteli? Ona nejspíš měla štěstí a utekla. Tak. 28 muž, jasně, sanatorium, blázinec. Datum narození. Nebo doba. Šestr. Malé. To je malé, malé, to je jedno, muž, žena, ok. Tak. Pacient. Jsou tady všichni na nástěnce. Třináctého druhý. Major. Biopolar, to nevím, co je v češtině. Alkoholik. Jo. A to bych jsme se koukali. Tak si ho oskenujeme hezky. Match found. Walt Kaufman, 28. Armed Forces. Unit classified. Armed Forces? What's he doing here? To je voják? Hej, fajn. Tady někdo je se. Jaký to houpák? Tyhle kluk, chudák. Leonard Shelby, 31. Missing persons registry number 0210. Case reported September 2000. Registrace. September 2000? Wait. No tam je od roku 2000. Where was that? Ale do prčic, pardon. Zetko. Takže jo. Stanovaný blek. 30 až 35 přesně nevěděj. To Bob bude nejspíš co má rád. Závody. A za 175 liber. OK. No, tak si hodíme ten, ne? Jestli si tady něco nenachází, ne? Jestli jednou ještě bouchnou dveře, tak já to pustím do kalhot. Nedávaj zde nějak nic v televizi, tak to vypneme, že jo? What? You can't leave me here. Just hang on. What's going on here? Where are we? Please, you've got to help me. The switch there, it opens this door. You have to help me. Match found. Samson Charnel. Patient number 39. Samson. Kam zmizel? Jo, už jsem myslel, že odešel. Jo, takže tohohle možná budu moct zachránit. Fajn. O, dvě skřínky. Tepelný čidlo. Já UV lampu. Co to nevezme? Ale počkej, kde je ten stůl? To není on. Je tady vedle. Come back! You have to help me! Jo, já se vrátím zpátky, pokud mi to čas dovolí. Srdeční temnota. Just open the door. Get me out before he puts me back in. Ty krás. Samozřejmě, že vám to nepřetlumočím, což mě nevadí. Já si to dovtipím. Prostě je to pěkný svinstvo tady ten. Tak a tam se musíme vrátit. Není tady něco, co by se dalo? Ne? Very good, Mr. Black. We must be as efficient as possible. Velmi dobře. Pamatuješ si na akce? Co? Ale tady je nějaký kus papíru.
books. No, pokračujeme. Nebudeme se zdržovat, že jo? Tady to vypadá podezřele. Ale nic tu není. Nic se tu není. Do prdele! Oni ho pustili ven. Fuj! Kurňa. Si děláš srandu, ne? To jsem tě chtěl zachránit. Vybodnout se na tebe. Hodit bobek. No. Tak tím pádem, když vyběh o tamtať, počkat. What? Although your memory has been affected, your twitch response remains intact. Pure muscle memory. Fascinating. What is this? Place is filled with runaways, criminals, ex-military. Who the fuck am I? And why the fuck am I armed? I understand your curiosity, but there will be time for questions later, Mr. Black. Please, proceed. Huh. On se jmenuje pan Black? Nebo tak. A tam ten pán je červený. To je fajn. Ty vole. Můžu tu... Ne, akorát plácat. Mám 4 náboje, takže se budu muset trefit, pokud někdo vyběhne do hlavy. A přišla mi zpráva. Abandoned passage. Is open. Něco s kódem. Počkat, tak si vyběhneme ještě nahoru. Svíčka, ty. Nic. Nebylo nalezeno. No, tam už se nedostanu, takže pokračujem, pokračujem. Ale to je tma. Tady není klika, ok. Tak musíme tudy. Hello? Jo, kvěčkem to nejde vyklonit. Další zápisek. 11.7.1971. Rok 26. Dvě tady fakt chcípají lidi. Jo, pardon, jsem vám to zapomněl zoomnout. 190 liber, kdybych věděl, kolik je libra. To je nějak asi přes kilo, ne? Nic. First birthday, second birthday, fourth birthday, no, no, never third, never, never. Someone there? Yes. Someone. Someone real. Who would have won? Let me see. Match found. John Linden. Missing persons registry 2703. Dobrá, tak jsem se rozhodl ještě, že vám to trochu zesílím. Takže to nebude určitě vadit. Teď by to mělo být dostatečně slyšet. Tak. Já nevím, co mám mít v ruce, jestli foťák nebo tu devítku. Vypadalo jak schodiště. A nic tepelného tady není. Hele. Mapa. Nevidí. Co s ním mám dělat? Jsem v koridoru. Pardon. Tady stejně nic není. Always searching. You
Chuj, ty vole, ty mě děsíš. Co zase chceš? As we prepare for our first little trip, the more external stimuli you engage with while wearing the Pandora unit, the more effective your synaptic recall will be. Please, continue. Jo, tak budem pokračovat dál, podle budem hrát tu jeho stupidní hru. No tam, když vlezu, tak mě to zavře, tak schválně půjdem nahoru nejdřív. A tady to nejde. Tady to je urvaný. Nikde nic. Je. Jsem nechtěl databázy. Tak jo, tak jdeme do další sekce. Nezavřeš je. Odemčeno. To bych nezjistil. Hajzl jeden. Oh, cosplay. Kdyby to byl Black? Roger Howard. Vizitky. Jestli chcete, tak mu zavolejte, ale nejspíš už to nezvedne, protože skončil tady. Ty jo. To je celý ten blázinec. Fakt. ADS, first je první patro, 12. patro. Jaký ty souřadnice, B12. To je ve stejné lokaci, ok. Oh, blueprint. No, to ještě zoomnu. Obrana, strategie, advanced, teď si nespomenu. Ah, the Pandora is reacting. What? Keep your eyes locked and focused. Slow, even breaths. Patience, Mr. Black, calm. Focus. It will take the memory unit a moment to calibrate. Jo, vykalibrovat si paměť. Tak jo. Je, tam sakra. Zpráva o nové zbraně. Místo kom, tak to mají schválně CMO. Jak jsem zapomněl v prvním díle říct, že se to odehrává jakoby v naší přítomnosti před dvěma rokama. Ale to jste si mohli všimnout tady podle kamaráda mobila. Very good. Just relax and allow that image to take you back there. You may feel a little disorientated at first. But you will be perfectly safe. The building in the photo is the headquarters for Advanced Defense Strategy, or ADS. They are, or should I say were, the UK's leading weapons manufacturer. They were developing a weapon known as the Corner Gun, which apparently you remember. Resident, that's unreal. Wow. Kurňo, to je teleport. A teď jsem si nezapamatoval ten plán, že jo? Zpátky to nepůjde. To je za mě. Já. To mi je úplně jasný. Tak. Na žebřík. Já chci ven. Hele, někdo volá. What the fuck just happened? Is this real? The answer is slightly more complex than the question, I'm afraid, Mr. Black. It's real enough. For now, just relax and explore. Okay.
máme zprávu. Steal the prototype. The corner gun. Highly likely. We believe someone hired you. Text message says Robert. Probably Robert Ramsey. Worked for a rival company, FDG. So one company hired me to steal from another. Don't worry about piecing it all together, Mr. Black. Just relax and... And relax and explore. Yeah, I got it. Tak jo. Steal. Ocelovej prototyp. Znič všechny data. A to udělám jak? Dobrá, takže tohle máme za úkol. Kudy se vydat? Hele. Pustý. O, čat to tady bylo. Pohybujeme se jako krysa. Skákat nemůžeme. Vlastně víme. Ty vole, jestli se tady zase zavřou někde dveře. Asi bych neměl dupat, co? Kurňa, mapu. Jestli je sever? Nebo východ? F2? Scanner. O, si dělají se. What the fuck is that? It's quite simple. We programmed in a simulated projection of your real-life scanner. A hologram. It will help you make sense of any inconsistencies in your synaptic recall. Your memories. An opportunity to engage your mind at last. I'll just shoot your way out of a problem. Careful. Those pipes will burn if you get too close. Burn? I thought this was just a memory. It is, but your brain will give you the sensation of being burned. No, she hella bola. What affects the mind? Affects the body. Cause and effect. This is crazy. Takže když to nezvládnu, jsou tady čtyři kohouty. Nastavit správně. Tak tady zhebnu určitě, protože tady to bude plyn. No, tak jdem na to. Jo. Nic. A se to zvětšuje asi. Jsem to neviděl. Prdele, dokud to fakt nevyřeším. Tak. To nebylo dobrý. Já bych řekl, že se to zmenšuje. Tak, ukaž to. Nejsem z toho moc moudrej. Zámek nejde ustřelit. Co asi tady? Jo, tak. To je sice hezký, že jsem ho ustřelil. Fuck! I see you're incapable of rational thought, Mr. Black. I like to be direct. Aha. Tak. What's going on? Something feels off. Yes, you appear to be experiencing a slight temporal anomaly. You're remembering events in the wrong order. It's just your mind trying to make sense of it all. Perfectly normal. Musím zrychlit.
snad běžím k jedných dveřích. Já bych to, už konec dveří. Fakt. Jo. Našel jsem tu baterku do auta. A zbraň. You remember how to use the weapon? Not really. Why don't you approach the firing line? Ha. To jo. Si rozsvítím. Zasloužím si to. To je hustý, můžu jít tam? Ne. To je kvěčko. Co to je? Tam hele. Tam někdo byl. Čekat. Jo, je tam. Já ho nevidím. No. Kousek. Doprčit. Myslíte, že ho trefím? Jsi jenom terč? Já mám střelit za roh, aby se dostal dál. Hm? Proč nemůžu otevřít ty dveře? No tak. Jenom kousek. Je. Tam je někde nevinej. Asi zase tak nevinej nebude. Jo, takhle už nevidím. All coming back to you, I see. Kind of. It will soon enough. Gandalf. How much did you know? How much did you know? Zrveš oka. No a jak si otevřu jakože dveře, hm? To už jste nevyřešili, co? Počkat. Kdybych to ustřelil. Tepelný. Uvečko mi nepomůže. Ještě tam je jeden. OK. OK. Jo. Tak, tady je to samý. No ne, kece, směr jízdy, brm brm. Jo. Crouch and move forward to continue. A skákat se bude jak? Při kontrole. Co s tím mám dělat? Joha. Nebo bejt, jo. Tam to nejde. Lock. Mám střelit. To vidím, ne? Že mám jít. Si děláš prdel? Hej. Všecko? O, už to zmizlo. Ráda. Takže já se nacházím nejspíš v jeho paměti, nebo co? Hotshot. Když tam spadnu. Fuck. Do prdele. A dál. Zostat na punktiku. Aha, už se to otevřelo. How much were you responsible for? Ne. Ooh.
tady se všechno skládá. Dobrý. Ty vole, zase jde běhat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, takže tohle všechno ovládáme. I snímky. Můžete to tady samozřejmě dělat takhle, a nebo F1 až F6. Já chci kolu, dej mi kolu. Prčic. Wow. Dobre, ale padají z nich zbraně. Počkej, to bych si tady měl dát spíš to. Ne. Ty to auto tam vůbec není. Si musím dávat majzla. Řekl bych. Oh. Do prčic jsem si to oddálil. Nehejbej se chvíli. Ježišmarja. Počkat. Nemám... No tak, pojď. To je kripl. Tamhle je další. To jsem neměl jaksi. Tak. Au, au, au. Tady se asi nedá léčit, jak to je. Jak se vyhnu? Ale tady jsou dva. Koši. Počkej, až přestanu střílet. Stop acting like you're in a damn video game. Na na na. The simulation may corrupt, destroying both itself and you with a push. Prdele, to je nějaká zasraná simulace. Kudy kam jako? Hele, tady mají bouchačku, tak to si to já náboje, kdybych ji neměl. Východ, záchod, přechod, co si. Hele, můžeme jet svejtahem, OK. Paráda, nemusím pěšky běžet. Dobrý den, vítejte ve společnosti, máme za úkol do nuly, jo. Zničit všechny data, že jo? I don't understand how this works. Everyone seems off somehow. You feel so real. So do dreams, Mr. Black, until you wake up. That's the best way I can explain it. But Pandora is still not fully capable of simulating human behavior. What? I would advise against creating too much disturbance. Every time you kill someone, you rewrite the memory, which may cause distortion. Tak jo lidi, já se s váma dneska tady rozloučím a uvidíme, co to jakože bude dál. Tak čau.